Drama ve světě luxusní módy. Dynastie Dallas Falcon Crest. Člověk si řekne, tohle přeci není možné, ale je to možné. Prudké rodinné spory. Hádky v rodině působily Gucciovým velké potíže. A v záloze? Připravená žena, jejíž touha po penězích nemohla být uspokojena. Domnívala se, že si může dělat, co se jí zachce a že pro ni neplatí zákony. Vysoká móda a nízká pomsta v italském stylu. V dnešním díle našeho pořadu. Zone Reality uvádí Slepá spravedlnost. 27. březen roku 1995, Milán, 8:30 ráno. Maurizio Gucci jde do své domácí kanceláře. Rok a půl poté, co byl zbaven funkce předsedy správní rady slavného rodinného modního impéria, celé dny hledal způsob, jak vydělat další miliony. Když vchází do budovy, někdo k němu zezadu přistoupí a třikrát vystřelí. Gucci padne na zem, těžce zraněný. Jenže mrtvý nemluví, proto mu vrah pálí pro jistotu čtvrtou kulku do hlavy. Za rohem se objeví nějaký muž. Vrah se otočí, dvakrát po něm vystřelí a zasáhne ho do paže. Střelec odběhne do připraveného auta a zmizí v ulicích Milána. Když jsem se dozvěděl, že byl zavražděn jeden z Gucciových, nepoložil jsem si otázku, jestli měl nějaké nepřátele, ale kdo z jeho nepřátel stiskl spoušť. Když dojde k takhle brutální vraždě za bílého dne v Miláně, okamžitě si vzpomenete na mafii. Vyšetřovatelé přijeli na místo činu a pečlivě prostudovali všechny stopy. Zpočátku to vypadalo jako typická mafiánská vražda, ale tato teorie byla záhy zavržena. Na místo činu jsem dorazil 10 minut po vraždě a dospěl jsem k závěru, že se nejednalo o práci profesionála, ale amatéra. Ti, kdo vraždí profesionálně, udělají všechno pro to, aby je nikdo nespozoroval. Jenže v tomto případě jsme měli tři svědky. Když byla vyloučena mafie, karabiněry si kladli otázku, jestli by vražda mohla mít něco společného s proslulým impériem Gucciových. Je to svět elit, svět bohatství a slávy. Ale kdo říká, že bohatí a slavní nepáchají zločiny? Vyšetřovatelé nemuseli zkoumat Gucciovi nijak zvlášť podrobně, aby objevili obrovské neschody. Když byl zavražděn Maurizio Gucci, spekulovalo se o tom, že se mohlo jednat o rodinnou vendetu. Ideální vztahy nepanovaly ani mezi Guccim a jeho bývalou manželkou Patricií. Nenáviděla ho i po takřka 10 letech od rozvodu. Patricie k němu cítila, neřekl bych závist, ale zášť. Bohatí módní tvůrci se obvykle nebrání publicitě, ale když je jeden z nich zavražděn, okamžitě se semknou a za zavřenými dveřmi přesto neustávali dohady. Je zcela přirozené, když někdo zemře. Ale když je někdo zavražděn, i hned se objeví nejrůznější teorie. Celá Itálie chtěla vědět, kdo zavraždil Mauricia Gucciho.
Nikdy mě neomrzelo sledovat prudké rodinné spory Gucciových. Vzpomínám si, že jsem se někde dočetl, že zaměstnanci ústředí jednou našli na trávníku poházené kabelky za $500. Vyšlo najevo, že se rodinní příslušníci hádali a házeli po sobě kabelky, přičemž některé z nich vylétly z okna. Jestli měli karabiněry tenhle případ vyřešit, museli mít dokonalý přehled o veškerém podnikání celé téhleté rodiny. Rok 1921. Společnost Gucci vznikla ve Florencii. Zde Guccio Gucci založil skromný obchod s koženým zbožím, který se měl orientovat na městskou elitu. Využil místní dlouhé historie dokonalé řemeslné výroby. V následujících dvou dekádách podnik rostl a vzkvétal. Do firmy nastoupili Gucciho tři synové a záhy se začalo uvažovat o expanzi. Zakladatel firmy chtěl působit pouze ve Florencii, ale jeho synové navrhovali, aby to s podnikáním zkusili i v New Yorku. Guccio Gucci to zprvu nechápal, chtěl zůstat v Itálii, přestože jeho synům došlo, že v New Yorku budou mít mnohem větší možnosti. Expanze přinesla Gucciovým novou luxusní klientelu. Po celém světě se zbot a kabelek Gucci stal symbol vysokého postavení. A samotní Gucciovi se stali příslušníky společenské smetánky. Jejich boty nosili filmové hvězdy jako Frank Sinatra nebo Sammy Davis Jr. Gucciovi se pohybovali mezi celebritami a stali se na tom doslova závislí. Ve společnosti panovala křehká rovnováha, která však byla narušena, když se jednomu bratrovi narodili tři synové, zatímco druhému jenom jeden, Mauricio. Mauriciovo dětství bylo velmi osamělé. Vyrůstal v izolaci. Byl to jedináček. Matka mu zemřela, když mu bylo 5 let. A jeho otec se o něj velmi strachoval. Protože Mauricio byl jedináček, křehká rovnováha byla narušena. Mauricio a jeho otec vlastnili polovinu společnosti, zatímco Mauriciův strýc a jeho tři bratranci se museli rozdělit o zbytek. Gucciovi jsou typická italská rodina, ve které je spousta dědiců. Takže ve druhé nebo ve třetí generaci se původní společnost rozdělí na několik různých firm. I když na podnikání se podílela celá rodina, o peníze se nedělila. Mnohá finanční tajemství zůstávala skryta před mladší generací. Jenže Paolo Gucci začal být brzy zvědavý. Chtěl vědět, proč v roce 1978 prodali obchody Gucciových zboží za $48 milionů, přesto nevykázali žádný zisk. Paolo nevěděl, že většinu z těchto peněz převedli jeho otec a jeho strýc na zahraniční konta. Nepřátelství rostlo, dokud Paolo neodhalil otcovo a strýcovo kreativní účetnictví a neposlal dokumenty americkému soudu. Kvůli svému synovi strávil 81-letý Aldo Gucci rok ve floridském vězení. Ale Paolo nebyl jediný Gucci, který dělal potíže. Jeho plachý a skromný bratranec Mauricio se zamiloval do jisté Patricie Reggianiové. Narodila se z lásky servírky a movitého špeditéra. Druhý sňatek její matky s ještě movitějším špeditérem zajistil Patricii život v bohatství a přepichu. Mauricio byl z téhle dvojnice Elizabeth Taylorové dočista unesený. Jeho otec Rodolfo ovšem nikoli. Rodolfo se obával toho, že Patricie je zlatokopka, že ve skutečnosti nemá Mauricia ráda kvůli němu samotnému, ale pro jeho jméno a peníze. Nebyla mu sympatická a nedůvěřoval jí. Mauricio se poprvé postavil svému otci a Patricie si vzal. Trvalo několik měsíců, než Rodolfo s Mauriciem opět promluvil a uvítal ho zpátky ve firmě. Mezitím se Patricia chystala vytvořit svůj mistrovský kus. Její cíl? Změnit měkkého Mauricia na firmního vůdce. Zdokonalila jeho obchodní dovednosti a představila ho společenské smetánce. Jenže
Gucciovi ji přesto nikdy nepřijali. Zapadala do toho prostředí, ale nezapadla do rodiny. Byla považována za primadonu. Byl to někdo cizí, někdo, kdo se snažil proniknout do rodiny, která měla spoustu vlastních problémů. Jenže ona se rozhodla, že se všechno bude řídit podle ní. Syn bojující o svoje místo v rodinné firmě. Pletichářská žena, která brousí drápy svému muži a pět rozhněvaných příbuzných, kteří si hájí svoje postavení. To byl zaručený recept na katastrofu. In the living world, there are things beyond reason. It was a feeling more than anything for me. Strange energies sort of surrounding us. I felt someone tap me on my side, and I realized I was home alone. But how do you reason with things that aren't living? No, I've just seen a gentleman walk straight through. There was a cover-up, and it's perfect. The Lord is my shepherd, I shall not want. She's panicking. Guiding spirits into the light. Rescue mediums. Tonight on CBS Reality. A vague memory. He was in the window. He was just staring there. It was the last time I've ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited. Missing pieces. Tonight on CBS Reality. This was an execution-style shooting. The crimes they investigate look straight out of a movie. There was no evidence whatsoever. But these special agents are far from fictional. I dedicated basically 2 years of my life to this investigation. Serving their nation means getting to the heart of the truth. Nobody can get away with murder. Whatever it takes. The Real NCIS, tonight on CBS Reality. V roce 1995 vražda bývalého předsedy správní rady firmy Gucci, Maurizia Gucciho, šokovala jeho rodnou Itálii i celý módní svět. V podezření se okamžitě ocitli jeho příbuzní. Každému, kdo znal Gucciovi, bylo dobře známo, že v rodině vždycky vládly hlavně peníze. Velmi rádi se soudili. V jeden čas se mezi Spojenými státy a Evropou pohybovalo na 20 žalob. Ve správní radě zasedalo 6 členů rodiny. Nikdo tudíž neměl rozhodující pravomoci. I když všichni byli připraveni k boji, poháněn svojí ambiciozní manželkou se, Maurizio Gucci chystal uchvátit moc na úkor všech svých bratranců. Možná vás napadlo, že tyto dramatické boje společnost poškodily, jenže čím více bylo jméno Gucci vláčeno bulvárním tiskem, tím více chtěla být veřejnost vídána v jejich značkových výrobcích. Jenže popularita neplodí jenom úspěch. Gucciovi začali prodávat licence na svoje značkové zboží takřka každému, kdo byl ochoten zaplatit, ale rodinné rozepře byly intenzivnější než dříve. Všechno vyvrcholilo v červenci roku 1982, kdy Paolo vzal věci do svých rukou na jedné firemní schůzce. Shromáždila se celá rodina, aby probrali ziskovost podnikání. Paolo se tam dostavil s magnetofonem. Existuje několik verzí o tom, co se vlastně stalo. Jedni říkají, že Maurizio se pokoušel Paola zadržet. Druzí, že Giorgio se chtěl zmocnit toho magnetofonu. Následkem téhle potyčky utrpěl Paolo hlubokou jizvu na tváři v blízkosti oka. Paolo vykřikl, popadl magnetofon a vyběhl ven do centra Florencie. Lidé rádi sledují bohaté, když nejsou šťastní, a tohle byla velmi bohatá rodina. Její členové se pokoušeli vzájemně se zničit. Přicházeli přitom i o peníze, které je původně drželi pohromadě. Den po incidentu s magnetofonem Paolo podal mnohamilionovou žalobu na své příbuzné.
Jenže Gucciovi měli ještě větší problém. Během pouhých několika let se jejich špičkový image propadl do naprosté průměrnosti. Stali se závislí na množství peněz, které velmi snadno získávali prodejem licencí. A o tyhle peníze se navíc hádali. Jenže přitom přicházeli o prestiž, protože jejich značku neslo stále levnější zboží, které přestala vyhledávat společenská smetánka. Bratranci Gucciovi bez výčitek prodávali svoje zboží na masovém trhu, dokud jim to přinášelo zisky. Jenže Maurizio snil o tom, že značce vrátí její bývalé renomé. Vybral si správný okamžik. V 80. letech si módní svět začal opět všímat Itálie. Milán vystřídal Paříž a Maurizio věděl a viděl, že má velkou příležitost. Gucciovi mohli stát v čele nové vlny italské módy, ale jen, když se znovu zaměří na luxusní výrobky. Když jeho otec v roce 1983 zemřel, Maurizio se chystal do akce. Zdědil 230 milionů dolarů a také poloviční podíl na společnosti. Podporován Patricií se Maurizio pokusil získat kontrolu a znovu uvést firmu mezi značky, určené jenom pro ty nejbohatší. Jenže jeho strýc a jeho bratranci vlastnili druhou polovinu módního impéria. A samozřejmě nehodlali ustoupit. A to samozřejmě věděla kompletně celá rodina, celý rodinný klan. Proč bychom měli poslouchat Mauricia, když jsme také Gucciovi a víme, co je pro firmu nejlepší? Byla to velmi bohatá rodina a její potomci byli velmi chamtiví. Nechtěli, aby se příliv peněz zastavil, což bylo v rozporu s plány Mauricia Gucciho. Kvůli biznesu neměl Maurizio tolik času na Patricii a na jejich dvě dcery. Patricia ho v jednom kuse kritizovala, stěžovala si a neustále jí něco nebylo pochuti. Nějaký čas se jí Maurizio podřizoval, ale pak toho měl najednou dost. Jednoho dne si zbalil svoje věci, nebylo toho moc, a pověděl Patricii, že jede do Florencie, do továrny a na ústředí. Měla to být krátká služební cesta. Rozloučil se s ní, ale víckrát se nevrátil. Patricia si zvykla na domácí trpky za 900 dolarů, každodenní návštěvy milánského nejslavnějšího kadeřnictví, marnotratné nákupy za 300 tisíc dolarů, zkrátka všechny požitky Gucciho manželky. I po rozchodu Patricia pozorně sledovala Mauriciovi finanční poměry. Když se Maurizio chystal spustit svůj plán na restrukturalizaci společnosti, vybuchla bomba. Jeho zatrpklý bratranec Paolo poslal italským úřadům fascikl dokumentů, který dokazoval, že Maurizio si koupil luxusní jachtu za peníze pocházející ze zahraničních kont jeho otce, což byl jasný případ daňového úniku. Když si italské úřady přišly pro Mauricia, spanikařil, naskočil na motocykl a zamířil do své venkovské vily ve švýcarských Alpách. Mauricio se po telefonu snažil vytlačit svoje příbuzné ze společnosti, aby nad ní jednou provždy získal kontrolu. Záhy našel arabskou investiční skupinu ochotnou pomoci mu v jeho záměrech. Bylo mu známo, který jeho bratranec prodá svůj podíl jako první, proto pověděl investorům, aby kontaktovali Paola. Paolo Maurizia nenáviděl, ale ještě větší odpor cítil ke svému otci a ke svým bratrům. To, že Paolo prodal svůj podíl, byla svým způsobem pomsta. Bylo jen otázkou času, než zbývající příbuzní prodají své podíly investiční společnosti. Mauricio se nakonec dokázal zbavit obvinění z daňového úniku a mohl řídit firmu podle svého uvážení. Když držíte více než 50% podíl v nějaké firmě, máte právo rozhodovat. Když se Mauriciovi podařilo přesvědčit jednoho člena rodiny k tomu, aby prodal, ostatní členové rodiny neměli na vybranou a také prodali, protože jejich menšinové podíly jim nebyly téměř k ničemu. A tak tomu bylo pořád dokola.
Maurizio byl nyní jediný Gucci ve společnosti Gucci a konečně mohl obnovit zašlý lesk tohoto jména. Vybral si a najal mladého návrháře Toma Forda, který přepracoval celou kolekci. Jméno Gucci bylo opět synonymem pro tu nejluxusnější módu, nejenom pro kabelky a boty, ale mělo to i své nevýhody. Když se zbavil všech lacených licencí, společnost přišla o 100 milionů dolarů. Utrpěli také Mauriciovi soukromé finance až do výše 40 milionů dolarů. Mauricio si stále ponechává svá dvě Ferrari, svoji jachtu i svoji vilu ve Švýcarsku, ale Patricinu měsíční apanáž snížil ze 150 tisíc na 90 tisíc dolarů. Signora Gucciová sice zuřila, ale dokázala by zabít? To museli vypátrat vyšetřovatelé. Mauricio Gucci si vybojoval kontrolu nad módním impériem Gucci. Jenže vítězství mělo i svá negativa. Moc mu vynesla víc nepřátel než přátel. I když řídil společnost, která se nacházela na pokraji bankrotu, neustoupil ani opíť, protože byl přesvědčený, že situace se jednou obrátí a on společnost dovede k novým výšinám. Jenže ubohý Mauricio nezdědil obchodní talent svého dědečka. Firma ovládaná rodinou obvykle dlouho nepřežije. Zakladatel musí mít nápad a sílu, aby firmu rozjel. Druhá generace ji ještě dokáže udržet, ale třetí generace ji už zpravidla ztratí. Tohle jsme už pozorovali mnohokrát. Společnost a její nebojácný šéf finančně krváceli. V září roku 1993 se Mauriciovi arabští partneři Investcorp pokusili toto krvácení zastavit a vyhodili Mauricio. Jakýkoliv investor, který vloží peníze do nějaké firmy, chce, aby firma měla strategii, která okamžitě vynáší. Poprvé v dlouhé historii nepůsobili ve firmě Gucci žádní Gucciovi. Mauricio dostal za svůj podíl na firmě 120 milionů dolarů. Připadalo mu to jako férový obchod, ale jeho žena Patricie, se kterou nežil, zuřila. Nejprve byly omezeny její příjmy a nyní se otřásal také její status dědičky Gucciových. To ponížení bylo k nesnesení. Nešlo jenom o peníze, ale i o moc a teď jí by bylo jasné, že už se nemůže chlubit titulem první dámy Gucciových. Patricie se domnívala, že má hlavní zásluhu na úspěchu Gucciových a Mauricio teď všechno zahodil. Proto začala mluvit o tom, že mu udělí lekci. Na okázalé oslavě narozeniny její dcery se Patricia zeptala proslulého milánského právníka, co by se jí stalo, kdyby se Mauricia zbavila. Když mu stejnou otázku znovu položila o měsíc později, poslal jí dopis, ve kterém jí radil, aby o tom raději přestala mluvit. Jeho rady neuposlechla. Obrátila se například na svoji služku a zeptala se jí, jestli by jí sehnala vraha. Nebo se zeptala manžela své uklízečky, jestli by zabil Mauricia. Záhy myšlenka na likvidaci Mauricia docela pohltila. Patricia se tím stala doslova posedlá. Ke svému manželovi cítila takovou zášť, že požádala množství lidí, aby ho zabili. Jenomže na jaře roku 1992 byl Patricii Reggianiové Gucciové diagnostikován mozkový nádor velikosti kulečníkové koule. Patricia mi pověděla, že když ji vezli na operační sál, kde jí měli odstranit nádor, Mauricio se tam ani neukázal. Nádor byl naštěstí nezhoubný. Lékaři ji nechtěli vystavovat dalšímu stresu, a proto požádali jejího manžela Mauricia, aby za ní nejezdil do nemocnice. Namísto toho ji poslal kytici podepsanou prostě
Mauricio Gucci. Neodpustila mu to. Byla to podle ní křivda, které se na ní dopustil. Veliká křivda. Když vyšetřovatelé objevili Patricín deník, nalezli v něm znepokojivý záznam. Po operaci se do něj zapsala slovo vendetta, pomsta. 19. října roku 1994, takřka po 10 letech od Luky, se Mauricio konečně s Patricí rozvedl. Většina rozvedených žen by se spokojila s ročním příjmem 850 tisíc dolarů a domy v Miláně, v New Yorku, v Monte Carlu. Jenže Patricia považovala nabídku za pouhou mísu čočky. Tenhle dravec se nedokázal spokojit s ničím jiným než s prvotřídní pečínkou. To have and to hold. For better, for worse. For richer, for poorer. In sickness and in health. This is all fake. That's not even me. Stop lying. Y'all are crazy. Until cheaters. All right, guys, let's go. You're coming out now. Do us part. Those battles are over with. I'm glad to get rid of you. Cheaters, tonight on CBS Reality. Unsolved murder cases require a fresh approach. And when detectives reach a dead end, it's time to call America's top criminal profiler, Dale Hinman. The information he provided did not fit our profile. He had committed violent crimes that were poorly planned and without considering the consequences. To get to the truth, you need to think just like the killer. Body of Evidence, tonight on CBS Reality. First, there's the shock. There was no way she would have left us. Then comes the anger. It's a twisted tale. And after the grief, there has to be justice. If you're innocent, you'll be found innocent. We were hoping that we had already got our guy. Motives may be powerful, but the truth lies in the facts. There was just too much evidence there. Medical Detectives, a new series, tonight on CBS Reality. Záhy poté, co byl vypuzen z rodinné firmy, dostal Mauricio Gucci zase chuť do života. Našel si novou přítelkyni, hvězdu milánské vysoké společnosti Paolu Frankiovou. Milenci se nastěhovali k sobě a zařídili si hnízdečko lásky. Zrenovovali obrovský byt na milánském luxusním Corso Venezia a zaplnili ho drahým nábytkem a uměleckými předměty. Byla to oblast, kde roční nájem dosahoval závratné výše $250,000. Mauriciova bývalá manželka Patricia zuřila. Nejenom proto, že si Mauricio našel novou přítelkyni. Patricia si dělala velké starosti. Obávala se, že Mauricio všechno utratí. A kdyby Paola měla děti, dědili by po Mauriciovi. A na její dvě dcery by toho už moc nezbylo. Mauricio utrácel plnými chrstmi, jenže peníze odcházely mnohem rychleji, než přicházely. Po odchodu z firmy si stále nenašel práci, která by uspokojovala jeho novou přítelkyni i jeho bývalou manželku. Stále měl miliony na hotovosti, ale když se Patricia dozvěděla, že je utrácí za riskantní podniky, jako jsou kasína a hrejdařství, spanikařila. Mauricio byl špatný obchodník. Kdyby v tom pokračoval, přišel by o všechno a ona by zůstala bez peněz. Ale kdyby Mauricia potkala nějaká nehoda, kdyby zmizel ze scény, peníze by byly v bezpečí. Patricia se obrátila na svoji nejlepší přítelkyni, jistou Pinu Aurievu. Požádala ji o radu. Pina měla stejně jako Patricie zájem o jasnovidectví a okultismus. Bylo jisté, že na něco přijdou, když dají hlavy dohromady.
Pina ji seznámila s lidmi, kteří se zabývali kouzly. Italský tisk dal Pině přezdívku La Maga Nera, čarodějnice. Společně s Patricí prozkoumávala svět jasnovidců, médií a exorcistů a nyní spolu plánovali vraždu. Pina a Patricia možná fušovali do tajných věd, jenže vražda byla docela jiná kategorie. Pina kontaktovala portíra jednoho pochybného hotelu v nebezpečné čtvrti Milána. Byl to jenom drobný zlodějíček, ale slíbil, že najde někoho, kdo bude ochotný spáchat vraždu. Když Pina pověděla Patricii, že potřebuje zálohu, souhlasila, jenže když se stále nic nedělo, Patricie byla pořád nervóznější a podezíravější. Patricia se neustále vyptávala Píny, jak to, že nedošlo k té vraždě, jak to, že je Mauricio stále naživu. Uplynuly celé měsíce a mě už nebaví čekat, zaplatila jsem. V ten okamžik, aby se vyhnula problémům, Pina toho portýra představila přímo Patricii a od té chvíle vzala Patricie záležitost do vlastních rukou. Patricia převzala kontrolu a plán se mohl uskutečnit. 27. dubna roku 1995 v 8:30 ráno sledoval nájemný vrah Mauricia Guccio, bývalého předsedu správní rady módního impéria, do jeho domácí kanceláře a čtyřikrát střelil do jeho těla. Pak naskočil do přistaveného auta a zmizel v ulicích Milána. Když bylo tělo převáženo k poslednímu odpočinku, objevily se dohady ohledně jeho vraždy. Nestává se příliš často, aby v ulicích Milána za bílého dne někoho zavraždili. Svědkové vypověděli, že pachateli bylo asi 40 nebo 45 let. Měl na sobě džínovou bundu a baseballovou čepici. Vyšetřovatelé věděli, že zavražděný měl spoustu nepřátel z dob svého působení v biznesu. Přítelkyně Mauricia Paola ukázala na jiného možného pachatele. Paola Frankiová uvedla, že Patricia scháněla vraha. Vraha, který by zavraždil jejího bývalého manžela. V den vraždy provedla Patricia Reggianová Gucciová další zápis do svého deníku. Onoho dne, kdy byl zavražděn Mauricio, si zapsala slovo paradisos, což je řecký výraz pro ráj. Když plánujete vraždu, tak si o tom nedělejte záznamy. Jenže Patricia měla cíl. Den po vraždě vrazila do luxusního hnízdečka lásky Mauricia a Paoli. Byla ozbrojena po zuby. Její munice? Výpověď z bytu, podaná ve prospěch dcer Mauricia Gucciho, ani ne 3 hodiny po vraždě. Paola Frankiová si musela zbalit věci a odejít. Do bytu se nastěhovala bývalá manželka. Zatímco se Patricia zabydlovala ve svém novém bytě, vyšetřovatelé se snažili složit dohromady jednotlivé dílky tohoto případu. Bývalá žena byla podezřelá, ale zbývalo taktéž prověřit množství obchodních partnerů. Obžaloba strávila mnoho dní v Gucciho domácím kanceláři, kde hledala temná tajemství nebo sebemenší náznaky vražedného spiknutí. Všechno vyšlo na prázdno. Uvažovalo se také o účasti mafie. Jednal jsem i s mnoha informátory neboli práskači. Během vyšetřování jsem se jich mnohokrát vyptával, jestli něco nevědí o Gucciho vraždě. Ale ani jeden z nich mi nepotvrdil, že by s tím měl něco společného právě organizovaný zločin. Stopa pachatele chladla. Uplynuly 2 roky. Vyšetřovatelé nepochybovali o tom, že s vraždou měla co dočinění Patricia, jenže neměli nic, co by prokazovalo její spojení se střelcem. Pak, z ničeho nic, se na Filipa Niniho, velitele státní policie, po telefonu obrátil zkrachovalý restauratér jménem Gabriele Carpanese.
Tvrdil, že ví, kdo zavraždil Mauricia Gucciho. Velitel Filippo Nini si domluvil schůzku s Carpanesem v zanedbané části Milána. Přijel jsem se svým řidičem, který zastavil poblíž. Vystoupil jsem a kráčel jsem směrem na roh. Na druhé straně ulice jsem si všiml Carpanesiho, který sám sebe popsal jako vysokého, mohutného muže v červené bundě. Carpanesi pověděl Ninimu, že jistý Ivano Savioni se vychloubal tím, že měl podíl na Gucciho vraždě. Savioni byl portýr z toho pochybného hotelu a přítel Pini. Carpanesiho spolupráce pro nás byla velmi, velmi důležitá. Souhlasil s tím, že bude mít u sebe magnetofon a my jsme ho přesvědčili, aby si promluvil přímo se Savionim. Na záznamu Savioni říkal, že ho kontaktovala Patriciina přítelkyně Pina ohledně vraždy Mauricia Gucciho. Savioni zavolal známému majiteli pizzerie, který se obrátil na mechanika, který bydlel za restaurací. Mechanik souhlasil s tím, že spáchá vraždu. Neuvěřitelné. Patricia měla k dispozici miliony a jaký gang si to najala? Vykladačku karet, portýra ze zablešeného hotelu, majitele pizzerie a mechanika. Je vůbec zázrak, že se ten plán vůbec realizoval. Patricia neměla nejmenší tušení, že policisté objasní její spiknutí. 2 roky žila Patricia v luxusním bytě, který Mauricio zařídil pro svoji novou přítelkyni Paolu. Se svými 2 dcerami a s myšlenkou na to, že jí prošla vražda. Netušila, že se kolem ní stavuje policejní smyčka. Odposlouchávali jí telefon a sledovali všechny její aktivity. Nyní měli policisté konečně dostatek důkazů pro její zatčení. 31. ledna 1997 ve 4:30 ráno ji překvapili v bytě. Požádala policisty, aby malou chvíli počkali. Když se potom objevila, všichni zalapali podechu. Ukázala se v norkovém kožichu a s diamantovými šperky. Taková byla Patricia. Patricia řekla, že se nechce vzdát kožichu a šperků, ať pojede kamkoliv. My jsme ji tedy nechali. Ale jakmile jsme dorazili do vězení, strážný její šperky zabavil a dal je do krabice. Patricia Gucciová jednou řekla novinářům, lepší je plakat v Rolls Royce, než být šťastná na jízdním kole. Nyní měla Patricia poznat, jaké je to plakat ve vězeňské celé. In the living world, there are things beyond reason. It was a feeling more than anything for me. Strange energies sort of surrounding us. I felt someone tap me on my side, and I realized I was home alone. But how do you reason with things that aren't living? No, I've just seen a gentleman walk straight through. The world's a cover-up, and it's perfect. The Lord is my shepherd, I shall not want. She's panicking. Guiding spirits into the light. Rescue mediums. Tonight on CBS Reality. A vague memory. He was in the window. He was just staring there. It was the last time I've ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited. Missing pieces. Tonight on CBS Reality. This was an execution-style shooting. The crimes they investigate look straight out of a movie. There was no evidence whatsoever. But these special agents are far from fictional. I dedicated basically 2 years of my life to this investigation. Serving their nation means getting to the heart of the truth. Nobody can get away with murder. Whatever it takes. The Real NCIS, tonight on CBS Reality.
Tři roky po vraždě Mauricia Gucciho, jeho bývalá manželka Patricie a její spolupachatelka Pina čekali na soud. Čekali v celách milánského vězení San Vittore. Obžaloba mohla Patricii bez větších potíží obvinit, ale potřebovala větší množství jednoznačných důkazů. Několik měsíců před procesem prohledali její byt a našli několik podezřelých bankovních výpisů, ze kterých bylo patrné, že z konta vybrala přesně takovou částku, jakou měla údajně dát Savionimu, který sehnal nájemného vraha. A jako by to nestačilo, její nejlepší přítelkyně ji zradila. Pina vypověděla, že jí Patricie jednou slíbila, že ji nechá obložit vězeňskou celu zlatem, když bude mlčet. Jenže, čemu by jí bylo zlato za mřížem? Advokát Pině doporučil, aby se raději dohodla a spolupracovala, což tři měsíce před procesem udělala. Když přišly dokumenty od soudu, přečetl jsem si je a pověděl jsem Píně, že riskuje doživotí. Poradil jsem jí, aby si to raději rozmyslela a ona se rozhodla, že se přizná. Krom toho jsem se obával, že Patricia má něco za lubem. Z procesu se měla stát senzace, na kterou se těšil veškerý tisk. Pomstychtivá bývalá manželka a její přítelkyně Jasnovidka obviněny z vraždy příslušníka proslulé italské rodiny. Tak pikantní drama se nedalo ignorovat. Rodina Gucciových vždycky zbuzovala zájem. Léta trvající skandály a nakonec vražda. Bylo to velké sousto pro Itálii a hlavně pro italský tisk. Obžaloba měla proti Patricii množství důkazů a každého zajímalo, jak se chce obhajovat. Proces byl zahájen v květnu roku 1998. Patriciiny advokáti nepopírali, že se jejich klientka pokoušela najít vraha, který by zavraždil jejího manžela. Obhajobu založili na jejím mozkovém nádoru. Patricie tvrdila, že její operace v roce 1992 jí znemožnila naplánovat vraždu. Mohl soud spolknout tuto výmluvu? Patricia přiznala, že se každého na potkání ptala, jestli by nezavraždil Mauricia, ale záhy na to tvrdila, že nebyla schopná naplánovat vraždu. Nebylo snadné spolknout toto sousto. Pak byl odhalen druhý bod Patriciny obhajoby. Patricie tvrdila, že Pina dala dohromady onen gang na vlastní pěst. Poté za ní přišla a žádala peníze. Patricia dodala, že Pina ji vyhrožovala tím, že všechno zveřejní a pak i tím, že ublíží jejím dcerám. Stále mi není jasné, co se vlastně stalo mezi Patricií a Pinou. Kdo zradil koho? Jenomže záhy dostala Patricia tvrdou ránu. Řidič, který odvážel vraha z místa činu, Orazio Cicala, se přiznal, protože doufal ve schovývavost. V ten okamžik byl předložen slavný dokument. Cicala poslal Patricii podepsaný dopis, ve kterém stálo: dostal jsem zaplaceno, nic víc nechci. Bylo to nejdůležitějším důkazem v celém případu. Patricia Gucciová se snažila sečmohla sehrát před soudem roli hodného čičky. Namísto obvyklého norkového kožichu a značkových doplňků měla na sobě jednoduchý kalhotový kostým a kolem krku ji visel růženec, jenže ani tohle všechno nestačilo, aby se Patricia dostala z této šlamastiky. Po několika měsíčním slyšení v případu vraždy Mauricia Gucciho trvalo porodcům jenom 7 hodin, než vynesli rozsudek. Shledali, že se Patricia Gucciová a její 4 spolupachatelé provinili s výjimkou střelce, který dostal do životí. Všichni dostali tresty odnětí svobody na 25 až 29 let. Jako vůdkyně gengu byla Patricia odsouzena na 29 let. Za dobré chování by mohla být propuštěna po 60.
Pak si bude moci užívat dědictví, které získali její dcery. Jenže vězení je prozatím velmi vzdálené jejímu luxusnímu bytu na Corso Venezia. Za mřížemi byla několikrát napadena spoluvězenkami a utrpěla několik záchvatů, které byly způsobeny odnětím mozkového nádoru v roce 92. Patricia Reggianová ve vězení velice trpěla. Nepředstavovala si, že její plány dopadnou takhle. Její dcery Alessandra a Allegra svoji matku podporovali a prohlašovali, že je nevinná. Její mladší dcera Allegra začala dokonce studovat práva proto, aby pomohla svoji matku osvobodit. Rodina si podala odvolání založené na lékařské zprávě, která měla dokazovat, že Patricien mozkový nádor a následná operace způsobily, že si Patricie neuvědomovala, co vlastně dělá. Svého času jsem vyslechl nejrůznější obhajoby, ale aby se někdo odvolával na nepříčetnost, přestože nechal zcela vědomě někoho zavraždit, to je opravdu přitažené za vlasy. V červenci roku 2004 italské soudy souhlasily se znovu otevřením tohoto případu. Mezitím se společnost Gucci rozrostla na skupinu Gucci. V současnosti je to jedna z hlavních modních firm na světě. Gucci je firma, která nejprve rostla, pak se zhroutila, aby se jako zázrakem znovu postavila na nohy. Z firmy Gucci se stalo všechno, o čem Mauricio snil, i když jde o akciovou společnost, ve které nepůsobí jediný člen rodiny. V současnosti je firma Gucci známa výhradně vysokou módou. Na dramatické spory rodiny, která jí dala jméno, se dávno zapomnělo. Sága rodiny Gucciových dokazuje, že realita je někdy neuvěřitelnější než fikce. Najdete v ní syna, který poslal svého otce do vězení, jednoho bratrance, který poslal druhého bratrance do exilu a bývalou manželku, která nechala za bílého dne zavraždit svého manžela. Kdybyste tenhle příběh někomu vyprávěli, tak by vám neuvěřil. V prosinci v roce 2004 bylo slavnostní znovu otevření operního domu La Scala živě přenášeno na obří obrazovky po celém Miláně, dokonce i do věznice San Vittore. V dřívějších dobách by Patricia Gucci obsadila nejlepší místo v opeře. Určitě by si nikdy nepomyslela, že jednou bude sledovat premiéru v La Scale z vězeňské scely. Děkuji vám za pozornost, já jsem Dominik Dan. Vyrobila Zone Reality v roce 2008.